Vysokému služebnímu vlaku vlak Eurocity číslo 175 linky S5 do Praze České dráhy ze stanice Flensburg s příjezdem 17 hodin 35 minut bude o 100 minut opožděn. Pohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by Cesca Dravi from Flensburg arriving at 17:35 is delayed by 100 minutes. The delay may change.